Ne, takže jsme někde v továrně. Já nemůžu točit. Já nemůžu točit ani. Já taky nemůžu točit. Nemůže nikdo. Já vím. Já se to chtěl dodat. Tady nikde nemůžu točit. Pokračujeme v hraní s ničem. Pokračujeme. Hey, jo, pošli nás do mise. Nějakou rychlovku, jasně. Jdeme na to. Kde se zapíná? To je jedno, prostě někam pošli. Aha, dobře, tak takhle to nefunguje, tak třeba tady, jo. Jdeme do akce, hoši, dostaneme na budku. Jo, díky. Jo, máme lifey, skoro všichni máme lifey. Za koho hraješ, Míšo? Tady ten model. Iceman. Nebo Nightcrow? Iceman. Iceman? Červený kroužek? Já jsem Nightcrow. Dobře, tak jdeme. Dobře, hoši, máme 10 minut, říkám nám to tam ten šéfik, že máme na to 10 minut. Ne, vlastně ne, šipka byla tam. Tak si. No to je dobrá bitkařina, to jsem měl hrát nezůstal. No, tohle budeme ničit příště. Budeme dávat na budku těmhle. Hele, tenhle šedej. Pojďte mi pomoct, Iceman. Ten nás bude jistit z zálohy, ten typek. Ještě jedno. Kamu, co to je stínový baleček? On furt nemůže dát nějak na budku. No, konečně, tu máš. Hej, on je nesmrtelný nebo co? Jo, má to. O, další. Půjíš role. Dobrý už je pan. A on s... Ondra s rohlíkem v puse. Prostě nemohu počkat těch 10 minut. Nebude spolu to jsou. Punishery. Jde nás poslat. Do ten fialovej ten bude nějaký spolek. Já hraju za Gambosha. Core Elite. Teď mám kolem hlavy žezničky. Počkej, počkej, schopnosti. Já právě nevím, či se používají schopnosti. Jo, já jim. Já jsem to zrušil. Jo, jak po něm. O, hadříky, berem. Jdeme, turma. Kašlo nám ho. Tak bude dost bytkařský. Je to ještě kuklo? Protože asi za to umřu. Jo, kuklo je vlastně tam. Máme tři životy, ale já nevím, jak se... Možná vím. Ne, počkej. Y'all don't be wandering off. Nevím. On hraje za Nightcrawler, on co mi teleportovat. Už jsme blízko, jdeme. Já umřu za chvilku, hoši. Někdo použil dva life, ale já jsem to nebyl použil. Asi já to nevím. No tak kdo umí používat life? Super, nový level. Otvíráme věci a spousta, které dáme za budoucí. Ne, to ne. Ne, obej to musíme. Ty se neteleportují, vlastně je bohužel nemáme. Konečně něco, aby se se probili dál. Jo, no, jasně, jenže my potřebujeme projít, víš, takže ty se teleportuje ještě na mě, na mě. Víš, kdyby si nejedl a neplužil s plnou pusou, tak bychom se třeba občas i domluvili. Dobré, jdeme dál, jdeme. Tohle je rychlo akce. Já se nechám. Jasné, jako teď nechám nás. Nechám se starý vizor. Jdeme, hoši, pojďte tady je lepší fight. Já tady mám plno knedlíků. No tak nic, bereme roha. Ne, je po mně. A brzo bude po Icykovi. Icyku použij lifey, ale nevím čím. Ale je mrtvý. Už? Tak ne, měl si jít dál, abyste věděli, jak to je. Vy jste si to nesejli, že? To je jedno. Tak dál, mami. Tady... Něco...
Ne, tak na celé cipa. Kdo to je? Proč to je špatně? Ne, jdeš dobře, jdeš dobře. A teď doleva. A rychle odsaď pryč. Yes, yes! Ano! A on... Už se chtěl zabít. My jsme tu zjistili. Jdeme na tu akci. Počkej, musíš nějak... jo, jít tady doleva. Ne, tady teď. Doleva. Change the team. My jsme tu zjistili. Good, we have a mission. Dej to mi klepeta! No my jsme mrtví, my nejsme aktivní, dobrý. No. Pardon, pardon. Počkej, čím se vybírá? Bezerník. Jo, teď musíš ty, protože my jsme... Tak, to je určitě ne. Jo, zkus jo. Jo. Počkej, takhle počkej. Dej níž. Jo, mám, mám, mám. Vyber někoho, kdo má život. Nebo je ještě oživ. No. Cyclops. Ne. To seš. Vyber si někoho. Nightcrawler. No, to je tam někoho. Já nevím. Někoho, kdo má velké životy. No, Icemana. No. Jugger. Gambit. No. A Jugger? Jo. Juggernaut. Mních. Let's rock and roll. Dobré, já teď studiuji sami. Nevím, za koho kdo bude hrát. Ogrid! Žádný jdeme dál, jdeme jim to vrátit, ještě máme čas. Tu má to bylo, že? Jsem mi zdal. To na mě nevidím. Nevidím, asi nejspíš špatně. Ne, jdeme se, dobře. Ne, to na vrchu to bylo. Mhm. Já to nemůžu to, bo teď si to tady šli. Teď si jak to hrát. Oni tě fakt nasledoval. Já furt mačkám shift, to můžete. Sometimes I enjoy this much. To je, kde je? To tam je. On mlatí Ice Chica. Dobrý. Dobre, jdeme tam, kde jsme skončili. Aj, kajsete na ničem ale... tam. Jdeme. Bože můj Juggernaut. Je ve předě. No, dobře. Nevíte. Jdeme dál, ježišmarja, toho domatila. Aha, ta je. Dobrý, jdeme. A jestli kdo dobře žije, jdeme, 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 jdeme. To nic. Jdeme, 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 jdeme. Koukej. Pozor. Hele, lahvičky. Gampy? Gampy je čtyřejší než ty. To tam bude vytvořit. Tak je to moje vůbec. Enjoy. Awesome. Jo, protože ty jsi červený jako hlavní, ty jsi něco stoupil. Já si hraješ za Gambita. Kde je červený? A tak Míša mě zastoupil asi. Nejspíš to tak vypadá. Dobrej, tady se skončí. Hezky. Má někdo... Berte to si. Babi, dívá se nikdy na hodiny. Už však 10 minut a uběhlo jenom 5, ani ne. Já jsem něco zničil a jsi ho zamrazil. Já ho tady balím jak koně. Tady bf bf bf. A mě furt nadíval ten neviditelný. Pojďme dál. Prosko, máme to ještě s Míšou. Zítra to dohrajem, Míšu. Oh, bacha, tam je boss, vidíte toho dvorca? To je boss. Jako má. Nejprve potřebuje lifey, to má. Oni mě zabili! Jak to jako dokázali? Jak to, že mě zabili? Musíme... No, tak tady se nás asi skončí. Když ty umíš teleportaci a jde to za to vypnout. Takže se to nejde, takže asi. To se mi asi nezapadá. Ale oni se tam taky nemůžou dostat.
Něco se nevyplí. A hele, jo, máš recht. Vidíš, máme ještě 5 minut podle toho. No já jsem taky umřel, tak se stane. Končes.